Tomáši, byl jsi dneska kapitán, co to pro tebe znamenalo? Tak zastupoval jsem vlastně za Tomáše Záplečního, který dostal červenou před sezonou, to tak bylo zvolený. Samozřejmě mě to těší, ale kapitán na hřišti v kabině pořád zůstává Tomáš Zápotočný a jenom jak říkám, zaskočil jsem. Pepa říkal, že vítězství bylo pro vás důležité, cítíš to taky tak? Tak určitě, no. Bylo to, nebylo to až tak o fotbalu, dneska bych řekl, my jsme prostě do toho šli, že na prvním místě prostě bude boj a válka a prostě fotbal malinko možná někdy šel stranou, ale prostě hrál se o důležitý ligový body a my jsme je potřebovali, možná jsme asi chtěli víc než Liberec a zaplať pánbu, jsme je získali. Byl to poslední zápas Synot ligy, jak se teď připravuješ na volno a potažmo i na Vánoce? Tak sezona už byla dlouhá, máme toho plný kecky. Samozřejmě na volno se těšíme, bude měsíc, takže určitě si odpočineme, bude víc času na rodinu a ty svátky si užijeme. No. Díky za rozhovor, díky. Díky, na shle.